děláte pro lidi, to je to nejhezčí, co vás může potkat v životě. 20 lidí napsalo, že ten den, že to je ošklivý. Ale uznávám, že bavit se o mý kariéře je, to je punk. Fakt, já snad jsem nikdy tolik nepracoval jako v té škole. Učil jsem 3 roky, fakt jsem do toho dal úplně všechno. Základ toho zlomu byl obrovský nevyužitý potenciál pro hezký zoo v Čechách. Pak někdo přijde a řekne si, sakra, tak to nás tam nezajímá, co to tam je. Jíha, ale on je tam milion. Jako strašně jako záhadnýho, tajemnýho, vymyslel jsem něco. Vůbec nic jsem nevymyslel, jenom se chovám normálně. Protože Češi milují zvířata. A přesně tak to bylo s tou zahradou. Zbohatnout dokážou taky ty největší syčáci, bezohlední predátoři, kteří se nedívají napravo, nalevo.